Strana 59, slovní úloha 2b. Jak si dám do kroužku a přečteme. Koncem roku měla Ivá na bankovním účtu 8750 korun. Na bankovní účet si vkládala měsíčně 350 korun a neměla žádné jiné vklady ani výběry. Kolik korun měla IVA na začátku roku? Jak dlouho IVA spoří bankovní poplatky, zanedbejte. Tak dobře. Tak jdeme na to. Počítáme slovní úlohu B. Na konci roku, koncem roku měla 8750 korun. Já mám zjistit, kolik měla na začátku roku. Takže musím od toho konce roku odečíst všechno, co uspořila během roku. Si vkládala měsíčně 350 korun, čili bez 12 měsíců po 350 korunách. Tak, dobře. Tak, tohleto závorka ještě k tomu snásobením má přednost před odčítáním, takže 10 x 350 je 3500 a 2 x 350 je 700, takže 3500 a 700 je 4200. No a tohle vodečtu z hlavy, to jsou 4550. Takže na začátku roku měla kdo IVA naspořeno 4550 korun. Tak, a to by byl, ještě tady je na něco se ptají, jak dlouho IVA spoří? Takže má našetřeno teh 8750, a předpokládejme, že takhle spoří stále stejně měsíčně 350 korun. Takže já to musím. Rozdělit na hromádky po 350 korunách. No a počet těch hromádek je vlastně počet měsíců, které spoří. Tak. 887 no až tady mohu. No, tak to je určitě dvakrát, protože dvakrát 350 to je 700 a to by se mě tam vešlo. Takže dvakrát 0 rovná se 0 a do 5 chybí 5. Dvakrát 5 10 a do 17 chybí 7. Jedničku připočteme. Dvakrát 3 6 a 1 7 a do 8 chybí 1. Zbytek ten průběžní je menší, takže můžu připsat, a je dá. Kolik to bude? To je polovina. Tohle 3500, to je desetka. Tohle vypadá na pětkrát. Na pětkrát to vypadá. Pětkrát 0, 0. Pětkrát 5 x 25 a do 25 chybí 0 a 2 připočtu. 5 3, 15 a 2, 17. Výborně, to byl odhad. Takže 25 hromádek, 25 měsíců, čili Iva takto pravidelně spoří 25 měsíců, což je 2 roky a 1 měsíc. Je rok, 12 měsíců, je to tak? Takže 4550, ano, a 25 měsíc, měsíců spoří. Fajn, další docela hezká slovní úloha o finanční gramotnosti. No a na to C, na to C se těšíme na další video.